Lidi tvrdějí, že mezi rasama nejsou rozdíly. Něco vám řeknu. Já čistím záchody už hodně dlouho a dobře vím, že běložský hovna prostě nesmrděj tak jako černošský hovna. Právě něco kolem 3 hodiny raní a já zrovna jdu z terminálu číslo 3 a terminál číslo 2. A v 8 hodin a 10 minut by mi mělo letět letadelko na Kubu. Jsem zvědavý, jak bude probíhat vízové řízení, protože na internetu je napsáno, že turistickou kartu si mám vyřídit v České republice. Já už vím, proč vlastně letím na Kubu, mami. Já už to vím, protože já už to fakt vím. Protože jak jsem letěl ze Santiago, tak ta kráva mi řekla, že potřebuji mít nějaký jako lístek pryč nebo tak něco. A já jsem jí řekl, proč jako. A ona řekla, že mě jinak nepustí do letadla. A já jsem jí řekl, já jsem hrozně línej si dělat fejkový lístek, tak si koupím opravdovej. Protože jsem se vždycky chtěl na Kubu. Ale jinak bych tady vlastně teď vůbec nebyl, takže díky, vole, že se tady můžu v telefonní budce lehnout do svého spacáku. Fakt jako díky. Ale byl tady i kartonek. Já mám tak 2-3 hoďky. Teď tady na spánek. Vlastně se svého to pokusím. A potom já si koupím ty víza, snad nebude žádný problém, mám jenom příruční zavazadlo, myslím, že jenom do 6 kg, něco takového. Interjet, s tím jsem asi ještě nikdy neletěl. To lítá tady v Karibiku, tuším teda. A let ani nevím, jak je dlouhý, jak bude dlouhý, možná 2 hodiny. Myslím, že jo, protože letím v 8, budu tam v 9. Ale myslím si, že tam je jiné časové pásmo než tady. No je to jako kousek, tady jezdí odsud Mexičani, to Kubánci si drávají jako na nějakých nafukovacích člunech normálně. A oni je potom unášejí a mučejí. A to si nedělám prdel, normálně tam jak bydlíme, tak kousek vedle u nás v baráku chňapli Kubánce. Čuju moc brdej. Čumíš ty kundo? Chňapli Kubánce, který přijel na tom člunu, no a potom ho mučili a posílali videa do Ameriky rodině toho Kubánce, aby poslali výkupný. A oni přišli a osvobodili ho. To jen tak, abyste viděli. No pěkně napočutý, vlastně jste tam někdo psali, já vím, ale já už si nebudu přestříhávat, ono to zase nějak vyroste. Ono to je, vole, nevím, co to mám za účes, takový účes a la pičus, ale účes vůbec není hlavní, hlavní je to, že jdu spát, takže zatím uvidíme se později. 400 pesos. Nějaká pořádná země, kde mají normální auta, ne žádný pičoviny. N
Nevím, je to celkem jako divná země. Divný auta tu mají. Fakt bych tam rád vlez. Podívejte na tu past, co tam mají. Krásný divadlo. Moje první restaurace v Kubě, to je celkem prdel, ne? Tohle chci. Chci vodu, vole. To je socialismus. Takže abych nějak shrnul své poznatky. První si musím ochutnat, co to tady do sebe lejou. Krystal. K tomu se nebudu ani vyjadřovat. Ale čemu byste chtěl vyjádřit? Fakt to byl asi můj nejrychlejší vstup do země v posledních letech. Jsem čekal nějakou byrokracii nebo tak. A vůbec nic takového se nestalo. V frontu jsem čekal asi 5 lidí. Vyplnil jsem papír a šel jsem dál. Ani se neptali, kde bydlím, takovýhle píčeviny jako všude. S tím mají problém. No, pak jsem vzal taxíka. Odvezl jsem se do hotelu. A jako působí to tu zajímavě. Musím se zase nazbrojit na gringo mentalitu tady těch lidí. Který vás prostě pojebávají non-stop. Oni jsou jako v pohodě, ale je to takový, mají, ale jsou zajímavý, je to trošku jiné než Dominikánská republika. Vypadá to i pěkně, ale každopádně jsem unavený, moc jsem toho nenaspal. To můžete vidět, moje kroužky. A uvidíme, no. El oráculo de Ifá, que son los reyes mayores de las religiones africanas que tenemos en Cuba. Nějaký africký svatostánky. Boj para, eh? Y aquí como puedes ver, todo es reciclado. Todo claro. Con materiales reciclados totalmente, bañeras, arpas de piano. Takovou kundiárnu vidím poprvé v životě. Ale je docela dobrý nápad. Je se tady celkem lehký ztratit. A je to tady takový docela jednotvárný. Hodně uprchlíků, rozpadlý baráky. To je tak všechno. Jako má to svůj styl. Má to svůj styl, ale... No, takže asi uvidíme až zítra, jak, co a jak tady. Takže právě něco kolem 9. hodiny. Líbí se mi ten výhled tady z té postele, to je dobrý. Dneska mám v podstatě jenom jeden úkol. Hlavní, který jsem si vymyslel teď. A to, že jdu sehrát ty jejich prachy. Vy, co to nevíte, mají tady dvě měny a to
Peso convertible. A peso kubáno. A to jedno se vyznačuje tím, že vlastně to moc nechápu, k čemu ho vlastně mají, ale je to takzvaný peso pro turisty. Pauza, nehři, pauza. Takže na co jsem přišel, na co jsem přišel? Ještě jsem vlastně nepřišel na nic, budu to zjišťovat v terénu, ale přišel jsem na to, že mají tady ty vyměny, jo? Dám vám to tady na porovnání, aby jsme viděli. Toto je peso convertible. A tohle je peso cubano, nebo nevím, jak se tomu vlastně říká. Rozdíl je takovej, zásadní, že na těch jejich jsou vždycky postavy a na tady tom jsou vždycky nějaké monumenty. Protože se může velmi snadno stát, že vás někdo vojebe a vrátí vám tyhle, který mají mnohem nižší hodnotu. Pokud jste tupí gringoši, to je jedna věc. A jaká se týče, co se týká praktičnosti, tak to teprve zjistím. Každopádně třeba, když stojí zmrzlina tři tyhle pesos, tyhle, tak by to stálo kurva málo tědlech, takže nevím, jak byste to tím platili a nebudou mít naspátek. Takže ta zmrzlina mě stála přesně 3 pesos, což je asi 2,5 české koruny a 0,1 pesos konvertible, což mi přijde jako pičevina to platit těma pesos konvertible a je lepší to zaplatit takhle. Jsem se mýlil s tou měnou, zaplatil jsem, byl jsem tady u paní Černošky v obchodě a řekl jsem si, jestli si můžu od ní zakoupit jednu vodu a jedno refresko a ona řekla, že jo. Dal jsem jí 50 těch jejich pesos a ona mi vrátila 50, což znamená 12,5 v jiné měně. Což znamená, že vlastně je úplně jedno, jakou měnu používáte teda. A tamhle můžeme vidět policajty, čím teda ně fízli. Takhle tady vypadají. Představte si, že vás tady v tom honí fízl. To je nějaká čínská kára. A tahle bankovka je pěkná, tu si nechám. Protože je na ní tenhle ten masochista. To je iluminát. Reptilián možná. Něco takovýhleho. Brát tyhle. Jako má to, protože máte víc prachu, což já mám vždycky rád jako hodně bankovek. Jsme to zvykli z Venezuely, že se s ním tak hraju před spaním a tak. Samozřejmě lepší by si bylo hrát třeba s jinýma bankovkama takhle větším, ale bohužel my chudí musíme jít takhle jako. Takže dám vědět, co a jak. Nejsem vůbec na to expert, ani jsem si nic nenastudoval moc předem na netu. A všude psali, že tuhle měnu vůbec nepotřebuju a jako turista, jenže já nejsem turista. Takže jsem si řekl, že ji potřebuju. Ale jak říkám, dám vám vědět. Jak nedoporučuju jinak Airbnb, tak tady v Havaně to je podle mě asi nejekonomičtější a nejlevnější ubytování, co můžete sehnat. Tady ten soukromý pokoj za 40 dolarů na 3 dny. Slíbil internet nebyl. Když jsem přišel, tak proběhla negro chvilka, byla tu, podle mě byla z Jamajky, ale těžko říct, odkud byla. Úplně nasraná tlustá negřině, že to nemá internet. A že chce slavit narozeniny. Jinak tady kasa partikulárku je jako běžná cena 25, 30, klidně 40 pesos, což znamená 25 dolarů na den. Tady to máte asi 12 na den. A už nějak trošku cítím, jak si žijou Kubánci. Jsem si koupil česnek, 2 hlavy, v přepočtu za 5 korun českých, ale podívejte, jak mají malý stroužky, to jsou prostě úplně takový socialistický díly, jo, na příděli. Aby jsme se náhodou, aby jsme nebyli moc zdraví a nezačali si vyskakovat na čluny. Desayuno cubano. Mucho. Guayaba, to možná někdo neznáte. Já už jo. V
Kolumbii jsem to našel jednou na zemi a někdo mi to napsal do komentářů. Takže někdy i ty komentáře mají smysl. Ty maluchy tady mají fakt v drsných barvách. Nejlepší vždycky, když tam sedí borec se zlatým řetězem hodinkama a valí si to v maluchu. Tohle taky není špatná kára, ale malda je malda. By mě zajímalo, kolik to stojí, zkusím zjistit. Pěkná nemocnice, hezčí jsem dlouho neviděl. Vstupný 5 pesos. Tohle by mělo být jeden z nejzachovalejších koloniálních hřbitovů na celém světě. Respektive možná nejzachovalejší a největší. Nevím. Ale hřbitovy mám rád. Máme vždycky takový klídek. Spousty nesplněných snů. Spousty Ježíšů. Třeba podívejte, tady leží Escobar, ten si aspoň splnil sen. Aspoň něco v životě dokázal. Bůh mu dopřeji klid. No, nevím. Každopádně tu chtějí vstupný, jako aby jsme se dívali na mrtvoli. Ale zase to mají aspoň oproti tomu třeba, jak jste mohli vidět v Mexiku, tak vypadá, že tady to, se o to starají celkově. Na Kubě některé baráky jim teda padají dost, ale jinak tu vůbec nevidíte odpadky, když to srovnám s Dominikánskou nebo s Haiti. Aspoň teda tady v Havaně, nevím. Nevím, co vedle. Tak ty lidi tu nejsou taky prasata. Vůbec nejsou taky prasata a nejsou tak agresivní. Což mi taky přijde zvláštní, že toto je prý hrozně bezpečný, že se hrozně trestají útoky na cizince. Což chápu, protože z nich mají prachy. Protože jinak je nemají jako kde vzít, ale nechápu jednu zásadní věc, že jsem skoro žádný policajt ještě neviděl. A prostě to je taková mentalita, že oni ty lidi nějak jako svorně si říkají, budeme hodný a nebudeme mlátit turisty po hlavě. Protože na Jamajce a tam nestává se to jako úplně často, ale stává se to, že vás vezme po hlavě. Přijde mi to celkem zajímavý. Protože nepřijde mi to tady jak policejní stát. Vůbec. Ve Venezuele vždycky, když jste šel nebo kdekoliv v nějakých takových oblastech, tak každou chvíli za váma přijde čurák a začne se vás ptát, kde máte pás, kde máte něco, co tady děláte, proč si natáčíte hrobku třeba. A tak, tady nikdo nemá problém s ničím. Zatím. Nevím, třeba jste tady někdo byl a máte jinou zkušenost, nebo víte, jak to tady chodí, že to je policejní stát jako na tajněčku. Normálně, když se zeptáte lidem, jestli to tu stojí za hovno, tak vám řeknou na rovinu, že to stojí za hovno, nějak se to nebojí říct. Nevím, jak to u nás bylo za socialismu, jestli jste mohli přijít třeba do školy a říct, stojí to tu za piču a prezident je kokot. Dneska máme aspoň možnost to říct. Kdybych se tady probudil, ožralej třeba, a někdo mi řekl, že jsem na Ukrajině, tak dokud bych neviděl prvního černocha, tady mají taky maldu v garáži. Dokud bych neviděl prvního černocha, tak bych tomu věřil. O, celkově jako poklidný. Ale dále má týpek ten, venezuelský batoh. Takhle tady vypadá normální ulice na předměstí. Okoj, klídeček. Ukrajina, hadr. Já vysvětlím jednu věc, co se týče internetu, co se týká internetu. Normálně v barácích tady prý nemůžu mít internet vůbec. A funguje to tu tak, že si koupíte takzvanou kartu s internetem, kde máte kód a v každém parku, téměř v každém máte Wi-Fi, kam napíšete ten kód, máte kartu na 5 hodin, anebo na hodinu,
A proto můžeme vidět často v parcích spousty feťáků internetu. A myslím, že místní už můžou mít, že to je novinka, můžou mít internet i normálně jako na simce. Ale vy jako turista zahraniční si nemůžete pořídit. Si nemůžete pořídit zahraniční simku. Tuším. Hola. Ke? No tengo. Přímo teď za mnou tady přišel nějaký vexlák, že mi prodá tu kartu na ten internet. Ale nevím za kolik. Už vím, on říkal za 3 hodiny za 5. To znamená, že se na tom udělá trošku profit nějakým stylem. Ale říkal míra policia, to znamená je tu fízl. Nemůžeme dělat transakce stylem ruka v kapse. Zajímavý. Zajímavý, jakože věděl, že hledám internet. Já ho ani zase tak nepotřebuju, ale říkal jsem si, já tu kartu mám, nechal jsem ji tam a říkal jsem si, tak když tu je net, tak se podívám a Facebookík a tak. Je to náhodou dobrý nemít internet, protože člověk fakt na tom je závislý. Znáte to všichni. Má to svoje výhody. Čím to je na to? Inda Hood. Ty jsem to zatím viděl tak 3. Ale taky mají. Jsou tady meďáky, audiny. Ale velmi omezeně. Nevím, jak to sem vozej. Asi na těch vorech. Kurevský, ale kurevský vedro. Mají tady pivo, ale se jmenuje Bukanýr. Jste snad Bukanýr? 5,4%. Další krásný kusan. Paní se směju, že si točím takovou káru. Tak si můžete vidět, jak se tu chodí na Facebookík. Překvapivě ten internet je docela rychlej, někde nefunguje v některých parcích, ale většinou jo. A normálně si lidi takhle tahají počítač nebo telefony a sedějí na lavičkách. Teď jich tu moc není, ale tamhle třeba zrovna jedna telefonuje. No takový normální prostě park. A to je vlastně jediná možnost, jak se tu dostat na internet. Těžko říct, jak je to mimo hlavní město. Těžko říct. Tahle guajaba se jí se šlupkou. Já jsem to popravdě neznal se šlupkou, ale obecně, jak všichni víte nebo nevíte, u většiny zelenin i ovoce je nejvíc látek prospěšných právě v té šlupce. Jinak tady to ubytování je fakt nejlevnější, co jsem viděl snad. Je tady týpek, co umí anglicky. Ochotnej, takže určitě doporučuju. Dal bych vám to do popisku, ale stejně na to zapomenu. Tyhle, tady mají normální kolu. Já jsem myslel, že kola je tady zakázaná původně, někde jsem to čet. Každopádně tady si prostě napíšete, co jste vypili. Dáte tam čárku. Má to tady i kuchyň. Za mě dobrý. Nějakých $12 za, možná za pokoj, dokonce ne za osobu. Co je zajímavý, mě na Bookingu prostě tady nejde, ale nedělejte bordel, na Bookingu mi tady prostě nejde zabukovat ubytování. Nevezme mu to kartu, napíše mi to, že ať napíšu na... Když na to zapomenu, bavil jsem se tady s paní domácí, dneska tak o životě tady kubánském a tak. A
Zjistil jsem, že jediný, kom nepotřebují víza, tak je Guajana se to asi řekne česky. Prostě jak jsme potkali, oni nemají žádnou jinou zemi tady v Jižní Americe, kam by mohli bez víz. Tím pádem buď jezdí na voru, anebo lítají tam. A potom jak jsme potkali to, kdo jste to neviděli, tak se podívejte. Video se jmenuje, jak si žijí kubánští uprchlíci v Panamě. Tak tam se to vlastně uvidí, ale aspoň můžeme vědět, že nám nelahali. A pak jsme se tak bavili, jak to tady chodí, o bezpečnosti, že to je kurva bezpečná země oproti ostatním. Tak jsem říkal tak nějak, proč to podle mě tak je. A taky jsem si říkal, no je to takový prostě zajímavá země. Když to srovnám s Venezuelou, tak jako dejme tomu, že to jsou nějaký rádoby socialistický státy, nebo já nevím. Ale jsou úplně jiný. Úplně. Velmi málo podobností najdeme. Najdeme podobnosti takový, že jsou tu fronty. To je asi jedna z mála. Ale ještě uvidím, ještě budu zkoumat dál. Jenom takhle. Že oni nomé lítají do Guajány a potom to prostě musí valit nějak. Pokud jde do Ameriky nějak ilegálně, prostě představte si. Představte si, ty vole, oni dokážou v této zemi vygenerovat tolik, aby měli na letenku do toho. A potom oni nejezdí stopem. Oni normálně se doplatí. Ty vole, ty mají víc peněz než já. Nevím, možná jako... Tenhle pán byl v roce 1963 v České republice. Jasně, cvičil tam prej, byl tam cvičit. Pan taky jede z Paraeso? Uno, ok. Ah. Para tu, como? Muchas gracias, amigo. Gracias a tu. Gracias a tu. Gracias a tu. No, gracias a ti. Tak jsem si koupil tady noviny. A ten chlápek fakt byl v Čechách. ¿Y cuánto tiempo en República Checa? Tuve 35 días más o menos. ¿Solo 5 días? 35. Ah, 35, como un mes. Yo te lo he contado en mil. 35 días. ¿Qué 30 y tantos días? Playa larga, también idem. Zátoka sviní. Konečně něco aspoň trošku zajímavého. Kubánský tank. Nevím, ale asi nějaký svařený doma v garáži, ale... Píšou svoboda nebo smrt? S tím já souhlasím. Smrt všem socialistům. A je to nějaký rychlozásobovač? Obyčejný džipy. No, vypadají trošku teda... To je jak kdybych to lakoval já sprejem. No, nevím, ale to mají taky vytisklý asi na 3D tiskárně. Tady Toyota. Tímhle jezdil Fidel. Tímhle nevím, kdo jezdil. A Che Guevara asi jezdil na kole, nemá tady káru. Mně došlo místo v telefonu, takže točím na kartu, jenom abyste věděli. Odle nevím, ale co je. Nějaký letadílko. Co si o tom myslíte, napište mi do komentářů. Tak tamhle to je americký letoun, zkonfiskovaný. A tohle je letoun britské výroby. Stejně to je celkem legrace, že si jednou dva fousatý čuráci řekli, hele, je celkem nuda, vezmeme dva sapiky a uděláme revoluci. A udělali to. Si myslím, že to není tak snadný dneska. Si
Ty nasedneš na loď, ale někam vyvedeš, postřílíš pár lidí a ovládáš stát. Právě se nacházíme v oblasti Havana Vieja, neboli Stará Havana. Já ji nemám ještě tak moc prochozenou, ale je to oblast, kde se nachází největší koncentrace gringošů, takže pravděpodobně pokud tady budete na dovolené s babičkou nebo sami, tak se tady ubytujete nebo tu budete. Ale ono i celý, já jsem byl víc v té druhé části a rozhodně se mi líbila víc než tady. Tam ty baráky jsou třeba trošku víc v rozkladu, ale jsou hezčí, já nevím. Ale jak říkám, nemám to tu ještě prochozený. Každopádně tu budou asi ty nejdražší podniky a nejvíc turistů. Každopádně uvidíme, já teď momentálně jdu na najít jeden pivovar. Ale ne, je to tu pěkný, neříkám, že to je úplně mega gringo trap. Chci se podívat ještě na to, podívejte, samozřejmě dobrý káry tady mají taky. A já momentálně jdu na Plaza Vieja, což znamená staré náměstí, což je zajímavý v tom, že se to původně jmenovalo Nové náměstí, je to vlastně nejmladší náměstí v celé Havaně, ale tím, jak se to tady vyvíjelo, tak nakonec ho nazvali jako Staré. Ale vlastně je to to nejnovější, který tu je. A tohle náměstí je zajímavé v tom, že na něm není kostel, a to z toho důvodu, že tam byl trh s otroky. A tam, kde jsou trhy s otroky, se nestaví kostely, protože by si ty katolíci připadali hrozně jako čuráci, když původně používali vlastně ty černý lidi jako zvířata ve jménu víry. A potom oni věří v Boha, tak oni si pak připadají jako blbě, no. Se jim nedivím. Představte si, že jste katolík, vozíte vole černochy, používáte je jako stroj na sběr bavlny a výrobu rumu, který pak chlastáte, když šukáte děti. A oni potom sami věří jako v Boha, ty zvířata, které tam dovezete. Potom věří vlastně v Boha ještě víc než vy. Tak to, kdybyste byl katolík, tak se musíte buď pojebat, anebo nevím. Jak ti to chutná, kocourku? Dobrý. Ale čím to na tohle? To je pěkná věc. Pádrsně, očkejte. Mulet. Tak jsme tady, Plaza Vieja. Neboli Starý náměstí. Podívejte, jak je to starý. Nemám rád tady ty země, kde furt svítí slunko ze všech stran, protože fakt skoro nikde nejde točit, aby to vypadalo jako krásně. A tamhle to je ten pivovar, do kterého teď momentálně jdu a řeknu vám, jaký tam mají pivko, vidíte? Factoria Plaza Vieja. Kafe, pivo s pěnou, ty vole, to jsem neměl od Patagonie, no, dlouho. Bych si chtěl natočit, ne tyhle ty buzíky, ale tu várnu jsem se chtěl natočit. Uhněte, čumte na tu várnu. Jdeme to nakoštovat. Ty vole, pivo, normálně pivo. Doopravdový pivko. Já už jsem zapomněl skoro, co to je, fakt. Dobrý. Tohle je Cerveza Oscura, neboli tmavý pivo. Mně přijde, že není úplně tak tmavý, ale vypadá výborně. Hned na to půjdem, na tohle z Rezouna. Na místní jihoamerické poměry je to prostě pivo, ale pivo. Jdeme to ochutnat, vole. Paráda. Tohle je jedna z výhod i nevýhod cestování. Každopádně, než vypadnete z České republiky, tak si budete vážit toho, co se tam vaří. Čumte, jsem se jí přijel.
konečně vzkebem, kole. Místní žrádlo. Nevím, jak se to jmenuje, ale vypadá to pěkně. Ještě nějaký otevřený, rozmácený barák. Uvidíme, kdo mě z něj vytáhne. Ale asi tu nic není, krom zápachu hoven. Každopádně se mi ty baráky líbí, no. Zápach uchoven, poletujících novin a prezervativů. No ale je tady aspoň výtah. Takže aspoň něco tady zbylo. Jeden výtah. Jinak nic extra. Jsem kousek vedle kapitole, vedle toho velkého kapitolu. Jsem se s tím neserou, podívejte, tam je další takovýhle baráček. Ale odkaz je furt stejný. Odkaz je přímo tu. Jasně. Paní šla zrovna z nákupu. Víte, co by mě zajímalo, vy, mý odběratelé, co jste vyrůstali u nás za socialismu, nebo jak se to jmenovalo? Jestli taky byly všude fronty a lidi byli tak jakože zpomalený a neschopný, jako fakt ve Venezuele i tu. Já jsem se tady tak nasral. Ale to jsem se nasral kvůli gringošům, ale fakt funguje to tak asi, že máte třeba prodavače jízdenek nebo prodavače jakýkoliv blbosti. Máte tam třeba 10 přepážek, ale funguje jenom jedna. A do toho ta kráva, vole, neumí psát, neumí mluvit. A to tam pracuje, protože samozřejmě za socialismu všichni musí mít práci. Takže každá kráva, co neumí psát, může dělat třeba, nevím, spisovatelku. To je jedna věc. Pak máte samozřejmě třeba železářství, který je prázdný, nebo obchod s mlíkem, kde nemají mlíko. To je druhá věc. No a já se potom nedivím, že u nás má tolik lidí vymrdáno v hlavě, protože jestli v tom žili třeba prostě celý život, tak to vás poznamená, no. Proletáři všech zemí. Já se tady normálně musím asi vychcat. To je jedna zajímavá věc, tady vůbec nemají tady veřejný hajzly. Jsem byl přímo v sídlu tý jejich super telekomunikační společnosti. Čekal jsem tady frontu. Dostal jsem to krásně zabalený. Musíte jim dát pas. A dostanete prostě internet na příděl. Ale co je prdel? To jsem si uvědomil, že v českém pasu vůbec není napsaný španělsky, že to je český pas a oni nevědějí. Dneska už mě dva lidi řekli, jestli jsem Francouz, což mě dost urazilo. A momentálně tady prochází takovej deštík menší. A tady internet. Pěkný deštíček. A já jako kot. Jak ten kot, jinak to bylo vždycky snadný, ne? Normálně to šlo prstem, a tady to jsou nějaký nový moderní. Tak jsem to vzal klíčem. A teď budu muset hrát takovou sudoku, nebo nevím, luštěničku. Nevzal jsem si mikrofon, ale něco vám řeknu. Víte, co je hrozná výhoda tady socialismu oproti kapitalismu? To, že si můžete normálně takhle dořít pivko. V Americe by za vámi přišel nějaký debil a začal by vám chůbovat. To je jedna věc. A druhá věc je, že fakt ty černoši jsou tady mnohem lepší než nějaký černoši v Americe. Tam to furt uhlí krek, střílí to po vás. Tady není téměř kriminalita a jsou hodný, usmívají se. Vozí tady gringoši mají z toho hrozný Vánoce, že jedu v autíčku. Je to prostě ráj na zemi, dá se říct. Původně jsem myslel, že to budou zmrdi, ale nakonec jsou docela dobrý. Kubánci jsou prostě skvělí. Představte si, že jste Kubánec a takhle se díváte do dály a říkáte si, jak se tam asi musí žít. Já bych chtěla do Ameriky.
piče, já bych v Americe nechtěl řídit ani za kokot. Ani za kokot, vole. Tady teda taky ne, ale... To je stejně prdel, že fakt přesně tím směrem, asi 150 km, 200 max, je Florida. A tady vedle mě tak 10, 20 metrů max byla taková černoška a vždycky jsem se podíval a úplně jsme se střetli pohledama, měla úplně obří oči. Obří oči. Nevím, možná chtěla vízum. To jsou další, tohle tam je jaký čumí. Všichni chtějí, vole, vízum, já na ně seru. Žádný vízum nebude. Amigo, dal jsem mu 1 dolar, on vydělá 400 pesos, což je asi 15 dolarů za měsíc, když maká. Claro que sí. Pero eres tú. Eso soy yo, eso eres tú. ¿Qué soy yo? Somos juntos, todo es posible. No. Hermano, suerte en tu vida. Me encanta haber conocido a... ¿Cómo te llamas? Vid. A Vid. República Checa. República Checa. ¡Viva República Checa! ¡Viva el comandante de República Checa! Aquí tiene un hermano. Salud para ustedes. Gracias. Tiene un amigo. No tomes tú mucha cerveza. Así que... ¿Por qué no? No tomes mucha birra. Ve directo para el hotel, ¿no? O para la casa donde tú estás. Ok. ¿Tú? Já vám dám, když na to zapomenu link do popisku na Airbnb, tady na toho týpka, nebo mi napište, dám vám přímo WhatsApp, kdyby náhodou jste to chtěli, protože on říkal, že v hotovosti to bude ještě levnější. Což se mi nechce moc věřit, protože všechny ubytování tady jsou tak dvakrát dražší. Možná neumí počítat, nevím. Každopádně je to v pohodě týpek a má v pohodě ženskou, která mi dělá snídaně. Snídaně stojí 5 pesos asi všude. Úplně ranec, ovoce, vajíčka, kafe. No a vyprali mi, za to nevím, jestli něco budou chtít a když jo, tak jim to zaplatím. Každopádně říkám, že to je dobrý ubytování. Není to odsud, není to úplně v centru, ale není to nějakam zase tak daleko. Takže tak. Zdrav! Normálně s tím internetem to je prdel. Právě se nacházím v botanické zahradě. Morocco y Sabanero. Měla by tady být želva, možná ji někdo sežral. Ale co jsem vám chtěl říct o těch internetech. Tady by se libovala ta, jak se jmenovala. Taky mi jsem novotná, jak by ty internety zakázala. Protože včera jsem chtěl šít na internet. Chtěl jsem jít včera na internet. A stalo se to, že vždycky, když jsem přišel k tomu stánku, kde prodávají ty karty, tak řekli, že je nemají a přímo před tím stánkem stál černoch a říkal, že je má, ale prodávali dvakrát dráž, takže ono to funguje tak, že oni to vykoupí všechny zdroje a potom to bouchají před tím. To je zajímavý, ne? Ale mluvil jsem s panem domácí a on říkal, že jako jednou, když čekáte tu frontu na tu kartu, tohle je nějaká bylinková zahrada. Když čekáte tu frontu, tak si můžete koupit jenom 3 ty karty. Oni to mají asi nějak ošetřený. No a potom to prodávají, vlastně mají na tom double profit. Což není vůbec jako špatný biz asi pro ně. Ale funguje to tak. No a další věc, když chcete chytnout. Když to chcete jako fakt chytnout. Tu Wi-Fi, tak musíte vychytat, aby na vás nesvítilo slunko a zároveň mít signál. Někdy se k tomu fakt dá připojit jenom třeba na jednom místě. Potom to funguje jako v okolí, ale vyloženě připojit se dá jenom na... Třeba dejme tomu 5 metrech čtverečních a dál už to nejde, no. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat na venkově. Botanická zahrada teda. Nic extra. Ale mají tu, nevím, jestli to je fakt ona, asi je. Takže tak s internetem a ještě něco jsem měl na srdci, ale už jsem to zapomněl. Takže se přihlásím zase za chvíli. A kovýhle sošky tady jsou. Nevím. Žádný info k tomu není. Žádný lidi tady nejsou. Tamhle se něco opravuje. Zvláštní to místo. Co ty? To jsou ty Pokémoni, Magikarp.
vole, šlapnu na... Víte, v jaký zemi je vodopád s největším průtokem? Ne největší, ale s největším jako množstvím vody, co tam proteče za sekundu třeba. No, víte to, víte to? Napište do komentářů. Podívejte, teď jsem udělal takový travel hacking, to znamená, že za mnou přijedou, nebo přiletí dva Češi spod Krkonoší. A oni si tady bukli ubytování pro dva, já jsem sem přišel, řekl jsem, hele, není tu ještě jedna postel, a oni řekli, je, můžeš tady bydlet zadarmo. Normálně mi to řekli tady ty místní, takže budu jako její dítě takový. Uvidíme, jestli mě vyhodí, tak budu spát na chodbě, mě to je jako jedno. Ale čom to, co tady mají takovou ledničku, vole, já koupím pivka, až přijedou, aby měli překvapku. To je hodně dobrá, ne? No. Se mi taxikář snažil namluvit, říkal, že jako temporáda alta, neboli sezóna hlavní, ale vůbec to není pravda, protože kdo by se nejezdil v takém vedru, hele, tohle to je dobrý. Pěkný umění, ne? Takže jsem vlastně v každém ubytování, kde jsem byl, tak jsem byl sám. To je stejně zajímavý, že to tak je vlastně skoro všude na světě. Si odpuzují lidi. Takže pokud chcete někam, kde nikdo není, tak jeďte tam, kde jsem já. Budu tam jenom já. Tady nějaký kubánský slang, to už jsem se vás snažil naučit ve videu z Daring Upu. To je teda slang jak svině. Číka třeba, holka, to je všude na světě holka. Kola, je fronta. Gvagva, to je maršrutka. Chinetera, to v doslovném překladu znamená žokejka. Ale taky se tomu dá nazvat jako kurva. A chinetero, to je takovej člověk, co vám prostě... Co vám, vole, prodá cokoliv. A nebo vás vůbere. Jdeme udělat takovej urbexík menší. Nacházím se v centru. A nevím, jestli tu náhodou někdo nebydlí. To se uvidí. Aha, někdo tu bydlí. Možná ne, ale možná jo. Možná je to vyremčený, ale já se na to seru. Tady normálně žijou lidi. Jsem vlastně komu do baráku. Sorry, jako už jdu ven. Omlouvám se, že jsem vám narušil vaše soukromí. To je strašný. Tady se nemůžete nažrat bez toho, aby vám tam skákala v opice a mlátila do bubnu. To je hrozný. Tady se nacházíme v gringozóně. Můžeme vidět pravou turistickou tvář této země. Jak se vám to líbí, napište do komentářů. A pište do komentářů, co si o tom myslíte. Tímto přístrojem se cpe kokain do prdele. A nacházím se právě v lékárně. A čekejte takhle. Drsná, ne? Drsná lékárnička. Ale vypadá to, že tu prodávají možná tak porcelánový dovozy. Gringo. Takže právě se nacházíme na nějakém náměstí. Mým plánem je se tu projet mašinkou. Můj známý mi říkal, že to jezdí prej 8x pomalejš než bus a že jestli jsem viděl pomalý mašinky, takže tohle to ještě, co je tady, že to jsem ještě neviděl. A já říkám, kurva, právě proto to chci. A on se divil. Ale normálně, to je takový zajímavý, protože oproti těm ostatním karibským ostrovům, tady normálně jezdí vlaky. Což vlastně Jamaika a takzvaná Hispaniola, kde, jak víme, je Dominikánská republika a Haiti, tak tam žádný vlaky nejezdí. Jak říkám, ale nikde se nemůžete nažrat bez toho, aby skákala v opice. Tady žrát nebudu. Jdu dál.
A takhle vypadá místo, kde žerou místní. Je to taky v centru, je to asi 10x levnější a neskáčou tady ty uprchlíci s bubnama. Ceny máte v té jejich měně, ale asi se to dá platit obojíma. Takže to jdu ochutnat. Jsem si vzpomněl, jak jsem říkal, že meloun se tu neřekne meloun, tak zrovna tady se to řekne melon na Kubě, ale jinde to je sandia. Třeba takový popcorn má v Latinské Americe tak 18 výrazů. Někde třeba, je to různý. Bude chcát jak svině. Bůh se zlobí. Takže žrádlo 110 cup i s pivem. To znamená, že 4 a něco v pohodě. To pivo by vás stálo v Gringo restauraci tak 2,7. A nevím, no. Nevím. Bude chcát. Tady prodávají avokádo a mango. Zachraňte se! Připravte novému archu. Vopičáky neberem. Kurva! Rychle, schovej se, ty seš bílej. Ono je tady v prdeli, když jste fakt pod velkou střechou, tak ono jak fouká, tak vás to zehčije, ale teď to vypadá docela v pohodě. Tady, tady to je normálně teďkon truhlářství. A tady to bylo dřív textilně nějaký obchod, teď nevím, co to je. Každopádně tady já nebudu, já se schovám někde jinde. Kde je? Jak říkám, tady jsem úplně v suchu, ale jak fouká. Jak fouká, tak to není úplně to pravý ořechový. Tady jsem v suchu jenom na chvíli. Poraďte mi, co mám dělat. Napište mi do komentářů. Schovej si kolečko, ať ti nezmokne. Hele, tady vlastně musíme do piče. A, ah, okej. Okay. Jsem zachráněný. Bratři a sestry. Aleluja. To je prostě stylový bydlení. Takový větrný. Hola. Cómo está? Tady máme ubyt místního uprchlíka, co osídlil takzvaného squattera. Hola, amigo. Normálně tady prostě žijou v tom lidi, ale ono to tak skoro nevypadá. Mají radost, že jsou v televizoru. A to se nacházím přímo u Malikónu. Malikón je známý tím, že to je Malikón nábřeží, ne? Jasně. Malikón, to je takzvaný nábřeží. Taková. A to je známý tím, že se tam večer chodí chlastat. Můžete tam potkat nové kamarády nebo dívky, které vám budou nabízet společnost. A někdy jsou velmi agresivní. Někdy jsou velice agresivní, tamhle můžeme vidět v dáli moro. Neboli pevnost. A můj plán je sehnat pivo. Pivo neboli cerveza. Tady není jen tak jednoduchý něco koupit v tomhle státě, to mě docela vadí. Tady už jim to trošku padá. A tamhle si můžete podívat, že už jim to asi spadlo. Co se tu nakupuje. To je první Piaggio, co tu vidím. Levno tady teda není, ani pro místní. Jsem zvědavý, jestli na venkově to bude něco levnější. Dokonce i Kia. Dochází mi baterie.
Dochází mi baterie. Tady někde bydlím. Tady někde bydlím, tak ještě dojedeme baterii, jak se říká. A přímo tam u toho bujku bydlím. Což je naprosto v pohodě. Do lednice bych chtěl doma, to je A++. Tady čtu fakt celkem dobrou knížku o habaně. A píšou tady, že kubánská vláda doporučuje všem turistům, aby přišli do země s nejméně $100 na den. Takže oni dávají tady doktorce třeba $20 na měsíc, nebo nevím kolik, možná víc, možná 25, nebo 40, co já vím. Ale turista by si měl vzít $100 na den. Vysvětlete mi, ty vole, někdo to komunistické myšlení. Nebo já nevím, co to je, jako tady to. To je, kdyby to mi Okamura doporučoval uprchlíkům, ať si vezmu, já nevím, kolik, $1000 na den. Nevím, ale jinak je to zajímavé, jinak je to dobrá knížka. Je to aktuálně z roku 2018, celkem jsou tady zajímavé věci. V podstatě si teď čtu to, co jsem viděl, a co, jsou tady i jaký si tu dělají podvody a tak. Ale celkově přesně píšou, to co je pravda, že Kuba je bezpečná země. Jenom se tady dělají taky menší, prostě poděli na turisty, no. Ale celkově já jsem mile překvapen tím, že jsem čekal, že ty lidi budou mnohem větší kurvy, než jsou ve srovnání s Dominikánskou a s Jamajkou. Jako, já už jsem se tam taky zvyknul, ale mnohem otravnější tam jsou ty lidi. Ale tady to je hlavně hrozně turistická destinace, no, tady všichni mluví na vás anglicky, všichni. Ne všichni, ale kdo na mě mluví anglicky, tak já se s ním nebavím. A já řeknu, že neumím. Tohle je ten průvodce. Jako oni určitě budou i další. Nevím. Ale přijde mi tohle dobře napsaný. Prostě jednoduše, stručně. Takže tak. Jenom, že to tady leží. Ty věci tady jsou. Že můžete trajektem jenom tady přes tu zátoku. Úplně za hovno, za 0 a 2 pesos, to je asi 1,5 halíře. Jo, 15 halířů českých. A nebo tady, že můžete jet elektrickým vláčkem se podívat na venkov. A tak. Já už to vidím, že se sem stejně budu muset vrátit. Ale ono to je dobrý mít tu voce někam vrátit. Uvidíme, jak celý tenhle výlet dopadne. A myslím si, že tuhle cestu teď asi ukončím, protože bude mít hodinku. Udělám zítra ještě jednu. A já tady totiž budu dělat něco jako takového průvodce, víte. Překladatele za chlast. A já vole, nechám si mě zaplatit pěkně. Pár zelených na dřevo. Co pak jsem nějaká posraná charita, tady točím videa, nemám z reklam ani dolar. Se mnou ušetříte, oni. Takže mi dejte odběr, like, najebu tady hodně reklam dneska, to už jste viděli, kolik jsem jí tam najebal. Doufám, že jste je neproklíkali, že se vám video líbilo, že jste se třeba dozvěděli něco nového o místní kultuře a tak. Pokud se vám video nelíbilo, tak dejte pořádný dislike. Oni ty kurvy, ty co dávají dislike, tak oni dávají stejně vždycky na začátku, oni se na to video ani nedívají. Oni tam dáte video a už tam máte dislike. Já je znám tady ty. Víte, to jsou takový lidi. Takový negativní, podívejte na mě, jak já jsem pozitivní. Ne, takže konec. Zazvonil zvonec a téhle cesty, myslím, že už je to cesta 60 a možná 59, už je konec. Cestování je krásný. Cestuj s rozmyslem, nezanechávej uhlíkovou stopu a mrdej na všechny. Tak to má být správně, pořádně se hošani projděte. Měli byste být spíš repeři, pohádat se a pak se postřílet.